Thank you.
Ja sam je fred, ajde. Thank you.
Thank you.
ty vole, to je nejhorší podání na světě tady to. A já jsem si schopný ty vole to vyhodit.
Ne. Thank you.
druhý set nedovedl zase. Jsem to rozhodl.
Čekám.
vole, tak ono to pěkně sotva spadne. A potom ještě dostanu prase. Amen. Ach jo, to mě fakt pose. 9, 6 na 9, 9 na 2. Takový bude bavit. Zas koncovka pojebaná, ty vole. Nemám to.
kousek štěstí nemám prostě! Že to potřebuješ! Fakt, ty vole! Rozhodně zápas se mě dostává, vole. Thank you.
Děkujeme.